Den otevřených dveří na základní škole Bučovice 711 proběhl v úterý 20. října, určený také pro budoucí školáky. Přítomné rodiče s malými předškoláky přivítal ředitel školy Přemysl Kašpar a seznámil je jednak s výukou, ale také i s provozem školy. Poté se děti odebrali do školní družiny, kde se seznámili s jejím vybavením. Mohli si zde zahrát různé hry, či se pustit do omalovánek. Mezitím jejich rodiče pokládali různé dotazy přítomným zástupcům učitelského sboru ohledně předškolních edukativně stimulačních skupin, které se budou na škole konat. Případně k samotnému nástupu do prvního ročníku základní výuky. Den otevřených dveří skončil prohlídkou školy.